WMMAA presents the Third World Amateur MMA Championship. The best young fighters from all over the world will meet in the Czech Republic. November 26th through 29th, Prague, the Czech Republic. Promotorské činnosti. No a na ACB, se kterou má smlouvu, to znamená daleko na východě, dnes startuje Patrik Kincl, kterému držíme palce. Dauren Ermekov je muž, který startuje o váhu výš než Patrik Kincl, tedy ve střední váze, to znamená 84 kg. Je to jak jinak než kazachský reprezentant. Podle stavby těla poznáme jednotlivé Kazachy, než že by se měnil nějak zvlášť obličej. Musí to být paráda, když potřebuješ někam za sebe někoho poslat, tak se dvojníci z Kazachstánu hledají opravdu velmi jednoduše. Dauren Ermekov má 27 let, 188 cm. Což znamená, že ve váze do 84 kg je o 10 cm menší než muž, který před malou chvílí odešel. No a znovu je to samozřejmě mistr sportu MMA pro Kazachskou republiku. Je to také stříbrný z loňského šampionátu a je to kazachský šampion MMA z letošního roku. No a proti němu další Rus. Jestli se nepletu, tak bratr Gadžimurada, který před malou chvílí dokázal zvítězit. Tentokrát je to Khamzat Hiramagomedov, 22letý ruský reprezentant, který je evropským šampionem z loňského roku a šampionem Ruska roku 2015. V průběhu zápasu ze strany rozhodčích a z mé strany tam bylo velké ovlivnění toho zápasu, bych dokázal až říct. Takže opravdu troufnu si tvrdit, že naše sympatie by tady mohly být na straně spíše kazachského reprezentanta, protože ruskému borci se do toho finále hodně pomohlo. Navíc v semifinále předvedl taky loket, který tam vůbec nepatřil. Pavel to byl posledně skoro až zklamán za to, že ho za ten loket nediskvalifikoval, což samozřejmě mohl, ale domů pouze trestný bod. Ale Hiramagomedov zkrátka ve finále je a jsme zvědaví, co v něm předvede, protože po těch svých zápasech vypadal totálně vyčerpaný. Ležel tady asi půl hodiny na zemi, chladili ho, omývali, za žádnou cenu nechtěl stát. Byl to, myslím si, úplně poslední člověk, který odcházel z haly. Tak uvidíme, jak se dal za těch necelých 24 hodin dohromady. A znovu Lukáš Bosacký, jakožto ringový rozhodčí. Jdeme na to první kolo ve váze do 84 kg. Myslím si, že tady by se Kazachstán teoreticky mohl radovat. Kazach o dost lehčí na nohou, pohybuje se mnohem víc, Rus trochu statičtější. Nicméně, jakkoliv jsem říkal, že Kazach hýbe líp, tak se nechal trochu zatlačit ke stěně. Krásná otočka, byť ruský borec kontroloval, tak zatím nohama
Předvádí Kazach hezký zápas. Na ruce se ještě nedostalo. První minutka a půl je vedená překopáváním. Další dobrý round kick a ještě spinning backfist, který tam nakonec padnul. Myslím, že ruský borec dřív nebo později bude chtít na zem. Další dobrý low kick. Kazaši určitě sledovali své potenciální soupeře celý den a tak mohou vědět, kde jsou nějaké bolístky ze včerejška. Kazach trochu zůstává v tom rohu. Teď jednu inkasoval. Ale ještě tomu, co jsi říkal, to je pravda, že ty rozkopané nohy se hodně rozleží přes noc. A druhý den to může být hodně nepříjemné. Pokud má člověk zápasit, pokud má... Za levým hákem šel tak tvrdě, že nakonec sebou Kazacha na zem vzal Gamzat. Konec konců, jak si avizoval, že půjde po takedownu, tak se stalo. Má tady pokus o páku, nicméně neúspěšný. A Rus to i hned trestá. Kazach nevypadá, že by chtěl stávat, spíš asi bude spoléhat na jiu-jitsu. To byla hlavička, jestli jsem dobře viděl. A Rus vysvětluje, že do hrudi? No, tak na to se rádi podíváme znovu, až nám kolo skončí. A jestli ano, tak to opět patří k té výbavě, kterou tady Gamzat Hiramagomedov předvádí. Trochu jsem překvapený, že mu nebyl stržen bod. Je totiž úplně jedno, kam ta hlavička směřovala. Je to prostě zakázaný úder. A to vypadalo jako loket, ale zase se brání tím, že to bylo do těla? Do těla může lokty. Pardon. Bývá na minuta do konce kola a rozhodčí Lukáš Bosacký staví souboj zpátky do postoje. Taky nebyl úplně spokojen se svými ruskými kolegy včera. Několikrát jsme společně o tom mluvili v průběhu dne. Kazach evidentně cítí, že to kolo trošku ztrácí díky těm takedownům a zkouší to dohnat. To se mu úplně nedaří, v tom takedownu zůstal pod ním. Pořád jde po té noze, teď tam byl zas lokot, chce do těla, ale zase to bylo ale ze zhora dolů, což se nesmí. Přesně tak, lokty 12-6, jak se jim říká, ze zhora dolů jsou zakázány. Máme tady konec kola. Tak pojďme se podívat na tu hlavu, jestli tam máme někde schovanou, protože to je to, co nás určitě zajímá. Tady je otočka, na kterou si dokázal ruský borec povolit. Spinning backfist, který zasáhnul a byl čistý. No, teď. Jo, jednoznačná hlavička. Byť do těla, ale to je pořád... A ne, tak se mi zdálo, že Kazach jako kdyby slavil vítězství, ale... Není to tak. Jen se snažil rozpumpovat
své fanoušky, aby mu pomohli v tom druhém kole. To první si myslím, že s největší pravděpodobností ztratil. Viděl bych to podobně, ačkoliv tam mohl být ten stržený bod za hlavičku. Každopádně, jak už jsem dneska říkal, to bodový rozhodčí nemůžou ustrhnout. To může jenom ringový. Pouhé čekání na úder. Máme celou minutku a zatím žádná akce ve druhém kole. To je hodně opatrné, samozřejmě jeden takedown teď už může rozhodnout. Především ve prospěch ruského borce. Nepříjemný zvedák, který trefil. Vypadá to, že Kazach se spokojí, teď si vyloženě sednul na zadek a nabral ten guard. Možná, že by rád předvedl něco z jiu-jitsu. Konec konců je vyšší, takže ty dlouhé nohy jsou v tom guardu trošku výhodou. Lukáš Bosacký je pobízí do akce. Už po druhé a po třetí restartuje. Down kick. Tenhle masknul. Nicméně Ruze zachytil. Tohle kopačka směrem na hlavu od Kazacha teď byla taky dost navíc. Tak už se rozhodl, že to prostě nebude respektovat a že taky, když bude moc, tak si pomůže faulem. Je okopávání nohou docela nebezpečné pro kolena. Další restart té situace. Zpátky na nohy. Zbývají 2 minuty. No, ta levá noha bolí, ne, že ne? Vnitřní low kick o tom jednoznačně mluvil. Škoda pro Kazacha, že se těm kopům nevěnuje tolik jako v prvním kole. Že už přemýšlí především nad tím, jak svého soupeře sejmout rukama. A to dochází mu čas a těma low kickám přece jenom se KO těžko hledá. Tak možná proto. Tak byl krásně načasovaný takedown, krásně do protipohybu. Tady byl ten úder do zátilku, očividně se teda... A teď tam... Lokty... Kolítka. Jsou na hranici těch povolených. Kazach tam zase loví Kimuru, pokud se nepletu. Samozřejmě Lukáš Bosacký, omlouvám se. A pozor, teď jí má chycenou zajímavě. Odklepáno posledních 10. Teď 5. Ne. Pozdě Bicha honit. A zvláště pak Gamzata.
je tu z největší pravděpodobností. Левый правый хук и апперкот в тройке. И в партер не боюсь упасть, могу с тобой и в стойке. Скорость добавляет мышцам лишь азарта. Брат пойдет за брата, это круче, чем Спарта. 7 раз упавший, я поднимусь снова. Хоть боль уломит кости и на ногах оковы. Честью не торгуя, но для одной лишь цели. Земля степей, Батерлар еле. На ринг поднимается герой, суровым взглядом, с чистой душой. Он знает, что это его главный бой.